Ahoj, vítám vás u mého dalšího videa. Dneska se vypravím do rakouského Salzburgu. Na tento nápad mě přivedla dcera, která byla v Salzburgu na výletě se školou, kde navštívili mimo jiné také muzeum Red Bull a právě to mě zaujalo. O muzeu Red Bull neboli hangáru 7, jak se muzeum také někdy označuje, jsem nikdy neslyšel, takže jsem se podíval na net, abych zjistil, o co vlastně jde, a tím bylo rozhodnuto. Jako cíl víkendové projížďky ideální. Trasu na letiště v Salzburgu, kde se muzeum nachází, jsem si naplánoval podél česko-rakouské hranice, abych při cestě ještě navštívil nejjižnější zeměpisný bod České republiky. Cesta ubíhala bez problémů. Počasí luxusní, provoz minimální a brzy jsem tak dorazil k prvnímu cíli dnešního dne. Od nejjižnějšího bodu naší republiky jsem se vydal přes Linz a Wels dál na jihozápad až do městečka Bad Ischl, kde jsem odbočil z naplánované trasy doleva a vydal se podívat do Hallstattu. Hallstatt je město s necelými 1000 obyvateli, nacházející se v Solné komoře v Rakousku. Leží bezprostředně u Hallstattského jezera a společně s pohořím Dachstein a Solnou komorou patří ke světovému dědictví UNESCO. Hallstatt. Krásné místo. Úžasné výhledy na jezero a skalní masivy nad ním. Tamhle na ten kopec přede mnou vede lanovka, kterou si můžete vyjet na vyhlídkovou plošinu ve výšce 350 metrů nad jezerem s panoramatem alpské krajiny. Při zpáteční cestě jsem ještě zastavil na malém parkovišti v tunelu, ze kterého byl na Hallstatt výhled pěkně zhora. Dále jsem pokračoval kolem Wolfgangsee do Salzburgu. Po cestě jsem si všiml tohoto malého asi muzea, kde jsem se na chvíli zastavil. Měli tu úžasné kousky. Salzburg. A protože přijíždím ve špičce, tak pěkně ucpaný Salzburg. A jsem tu. Letiště Salzburg, hangár 7, muzeum Red Bull. Super. Obrovské množství exponátů. Strávil jsem tu spoustu času. Co mě hodně udivilo, vstup byl zdarma. A potom ještě toalety. Opravdu luxusní. Žádné papírové utěrky, ale jednorázové textilní ručníky. Tohle místo určitě stojí za návštěvu. Ze Salzburgu vyjíždím na západ, směrem na Mnichov. Později se ale stočím na jih, k městu Zell am Ziller, kde bych chtěl přespat. Cestování touto hornatou krajinou je nádherné. Slunce se už ale začíná krčit za vrcholky hor a den se tak chýlí ke svému konci. Je čas najít nocleh. Nakonec přijíždím do vesničky Stum k tomuto hotýlku.
teď jsem dochrčel, konečně do cíle, ani nevím kolik hodin, ale asi hodně. Nemohl jsem znát ubytování, samozřejmě všechno plný, cíler tálu. Celám cíleru. No a nakonec jsem něco zehnal, musel jsem teda ještě popojet 6 km. Zbylo na mě tady tohle. Tak se jdem podívat do pokoje. 107. Pokoj. Super. No, ty krása. Super. No nic, vyhodím věci a půjdu zaparkovat motorku. Prý tady někde garáž, tak zvědav. Tak tomuhle říkám hotelová garáž pro motorkáře. Koukejte na to. Pěkně schovaný. Kdyby si chtěl posadit u své motorky, dát si pivíčko. Jeden už tady sedí poměrně dlouho asi. No a má prázdnou flašku. Když potřeboval něco opravit, dopouknout kola, svěrák, všechno tady je, stojan na motorky, kompletní vercajk. To je stojany na motorky. Ty vole, to je mazec. Hotel Pizinger. Kosek od celám cíleru. Super. Tak jsem zaparkoval ohnivého oře, přemluvil kuchaře, který mě ještě udělal výbornou teplou večeři a šel do Hajan. Ráno mě přivítalo opět sluníčkem a tak jsem po vydatné snídani vyrazil dál na jih. Jel jsem přes Celam Ciler, ze kterého jsem opět vystoupal do hor a údolí za chvíli zůstalo hluboko pode mnou. Přes vesnici Gerlos jsem vyjel až k přehradní nádrži Durlasboden. Kolem lyžařského střediska Königsleiten jsem touto úžasnou, klikatou lesní cestou sjížděl zase zpátky do hlubokého údolí Celamze. Tady jsem potkal za celou dobu první auto. A už jsem dole, z hor zase v údolí, které je svíráno na jedné straně vysokými Taury a ze strany druhé Kitzbühelskými Alpami. Frčím údolím pořád na východ, které mě přivede až do Mittersilu, kde mají takovýto kruháč, z něhož vyjíždím směrem na Bischofshofen. Bischofshofen. Jistě všichni znáte zdejší skokanské můstky, na které se jdu podívat zblízka. V televizi to nevypadá. Na vlastní oči je to ale pěkný sešup.
Od můstku už mířím zase na východ přes města Rastatt, Schladming a Liezen. Ve Schladmingu jsem ještě udělal tuhle fotku pod FIS sjezdovkou. Kousek za městem Admont jsem něco malého zakousl na místní pídi rozhledně. A dál frčel rovně do údolí pod Hochkárem, kde jsem kopíroval řeku Salzu, podél níž jsem měl krásnou zatáčkovitou silnici až k Mariazell, Sandpeltnu a přes Lá an der Thaya domů. Úžasný víkendový mototrip. Počasí přálo a cesta alpskou krajinou byla úžasná. A jsme doma! Juchu! Tak to je pro dnešek všechno. Jezděte, užívejte a hlavně se vždy v pořádku vraťte domů. Čau!